se k vítězství po utkání nad Mostem. Další zápas, ve kterém Havířov inkasoval relativně málo branek, protože v tomhle ohledu se vám letos v této sezóně daří. Jak teda ta sezóna probíhá z brankářského pohledu, z pohledu člověka té poslední instance, který to má všechno zachraňovat? Hele, no, z brankářského poslední instance, co já vím. Já jsem rád, že sbíráme body. Akým výsledkom je to úplně jedno. Na druhou stranu, ale asi vnitřně třeba trošku zahřeje na srdíčku, že není to výsledek 6-5. Určitě je lepší, když se vyhrá nějak s jedným gólem, s dvomi, to je jasné. Je to spruha i do kabiny, pomáhá to. Veríme si a já můžu jen poděkovat chlapcům, lebo fakt mi pomáhají při tom a keby mi nepomáhali, tak ty gólů tam nebylo. Je ta obrana v něčem jiná? Protože když se podívám na to, kolik jsi měl před tímhle utkáním zákroku, tak je to jeden z největších počet střel, co vlastně vůbec jde na branku Havířova v rámci celé ligy. A ty jsi statisticky přesto strašně na špici celé téhle soutěže. Takže možná to není jenom o obraně, je to třeba taky o tom, jak se cítíš, jak to vnímáš teď? Těžká otázka, je začátek sezóny, takže všechno má body, takže nahovno se cítím. Takže klasicky staršího golmana, pomalejší rozjezd a o to lepší. Může být, já nevím, ale já to nějak neřeším, jdem od zápasu k zápasu a hovorím, chlapci mi pomáhají, takže dobré. Je třeba rozdíl v té sezóně, kdy jsi tady poprvé absolvoval i jakoby tu letní přípravu, jsi tady od začátku, srovnávám to třeba s tou předchozí sezónou, kdy jsi přišel až v průběhu. Je to jiné z pohledu toho brankáře? Tak v prvom radě je to od začátku, je tam více zápasů. Letnu jsem si robil doma, já jsem sem přišel, keď jsme vykorčovali na lat. Ale možno, že je to aj lepšie určite, lebo sa človek pripravuje, zároveň naberá na kondícii a žije s tým ústvom. Takže určite je to lepšie. Pokud jsem si pamatoval dobře, jak to tady vypadalo v přípravě, tak na havířovské poměry byla nezvyklá jediná věc. Dostal si obrovský prostor už v té přípravě. Vždycky to bylo tak, že ti golmani byli rozděleni zhruba plus minus na půl. Může i ta rozehranost, dejme tomu, být tím pozdějším potvrzením té formy, kterou teď máš? Tak je to možné, čím viac zápasov, tým lepšie. Každý hráč, aj brankár, to je jedno, rastie na zápasoch, nie na tréningu. Na tréningu môžete jazdiť, dávať góly, ale ten zápas je úplne o niečom iné. Ještě než jsme se bavili teď před tady tímhle natáčením, tak pokud jsem to dobře pochopil, tak dneska s Mostem si bral jakoby jeden gól spíš trošku i na sebe, ten inkasovaný. Pokud ne, tak mě klidně oprav, nic se neděje. Jak se vlastně člověk srovnává, když je tou poslední instancí a třeba udělá chybu? Nosí to člověk dlouho v hlavě, nebo si flegmatik, který to vypouští a tak dál? Protože když útočník nedá, tak je třeba šance, že ještě to může napravit, dejme tomu v další střele a tak dál. To je zase také špecifické. Ja, keď som bol mladý, tak samozrejme ma to strávalo možno do ďalšieho zápasu, ale teraz snažím sa čo najskôr na to zabudnúť. Keď si pozriete iné zápasy v iných ligách v NHL, kde každý deň to vám padá úplne plný gol, čo si poviete, keď to vidíte v tom, že to chytíte, hej, a nikto to nerieši. Bohužiaľ, u nás je to trošku iné. My, tí Slováci, Češi, sme taký národ, že hneď hádžeme vinu na brankára. Já nevím, co by se povedal, ale nech se tam každý postaví, nech si to vyzkoušet. To znamená, je těžké se s tím srovnat, nebo vnímá člověk tu kritiku třeba jako neoprávněnou, protože je jasné, že ti diváci reagují a ty si třeba zrovna v té situaci, v té přímé konfrontaci. Keď chci, budu na vás nadávat. Keď nebudu chcet, tak nebudu. Čiže já to nerieším. Keď chce, tak nech si ponadává na mě. Keď nechce, tak to robit nebude. Poslední věc napadla mě a vyloženě to už je otázka spíš jakoby na odlehčení. Dneska při děkovačce a schválně nebudu jmenovat, jsem zaslechl z týmu. A teď se dívejte, co udělá. Možná to bylo tím, že v Havířově byli brankáři vždycky showmeni. Ty si jenom tak skromně zatleskal. Je to tím, že třeba jsi introvert, nebo jak to tam je? Protože lidi to zajímá. No, to je těžko povedat, já už jsem starý sám na toto. Jak to robí mladí hráči, jak si to užívají. Já si to takisto užívám, i keď dlho povedané len zatlieskám, ale myslím si, že tá radosť je rovnaká. A zase robí tam nejaké premety a zraním sa, čo potom. Rozumiem. Dobrá, díky, že si prišiel a ať to šlape nejenom tobie.